Takže čau lidi, vítejte u mého již druhého videa z téhle hry Solitario na mobilu. Tahle hra, ten první díl, který jsem vydal asi před 6,5 hodinou, měl úplně obrovský úspěch na to, jak je tam malou chvíli. Moc děkuji všem 3 odběratelům a prosím vás, dávejte mi tam lajky, ať vím, jestli mám ještě točit víc videí. Rozhodl jsem se, že natočím ještě tohle, protože jsou prázdniny a já už nevím, co mám dělat. Takže jsem se rozhodl, že začnu takhle točit videa. Když tak mi prosím pište komentáře, co by se vám tak líbilo u mě na kanále, protože já už fakt nevím. A v minulém videu se trošku omlouvám, že jsem tam mluvil trošku jako blbě, jsem byl takový zmatený, protože jsem si předtočil už předtím 5 videí, nevydal jsem ani jedno. No nevadí, už to nebudu dál okecávat a pustíme se do toho. Play online a hraju. Jinak samozřejmě dneska to bude zase s komentářem. Jako jestli třeba vás nudí ten můj koment, co tady k tomu říkám, tak si klidně napište, já bych k tomu třeba mohl pustit nějakou písničku, kdybyste chtěli, ale to asi ne. Tebe bych mohl sejmout, hajzlíku. Ty bys mohl jít. No tak ne. Můj utek. Hajzlík. Já vím, jsem trapák, no, klidně jako, za to se vám fakt moc omlouvám, že jsem úplnej trapák, ale jako mě to, jako já ještě chystám natočit na počítači Solitario, pak Deep.io, no a teda v tutom Solitario na počítači, to mi jde teda 100krát víc, tam už jsem jednou měl asi 35 000, tady jsem měl nejvíc zatím těch 6, tak okolo těch 6. Nevadí, snad už to teď bude lepší. Protože to minulý video, kde jsem dal to minulý video, tam jsem měl nejvyšší skóre snad 1200, což je hodně ubohý, takže to hodlám napravit. V tomhle videu bych se hodně rád dostal do top 10, jestli se to nepovede, nevadí. Každopádně snad se ta kvalita, ale já taky ještě se chci omluvit za kvalitu, přeci jenom bylo to první video. No, nevím, tak tohle teda bude mít stejnou kvalitu. To chci sejmout. Jsem se oleknul. Jsem mohl krásně sejmout. Pojď sem ty, bílej. Albíne! Já tě chci zabít, pojď sem. No tak teď už zase nezabiju. Když máš no, ten vocos. Ty oni mě tu zavřeli. Ale normálně mě tu zavřeli. No nic, skoro je teď ubohý. A to takže hodně. Vypadám jako nějaký AFK, ale teď jsem tady zabil jednoho AFK. Ty kráso, toho se kdybych sejmul. No to udělal chytře. Masíko. Sek! Ne, mě se to laglo. Ty lidi, fakt faily, tyjo. Jak bude to dlouho, no tak tyjo, to nevím. To nevím, jestli teďko bude podařené video. Já už končím s touhle hrou, to nejde. To je strašný, já už končím. Ne, samozřejmě si dělám srandu. Nemůžu vám takhle píchnout kudu do zad, no tak ještě to zkusíme hold. Tahle hra teda ví, tahle hra hodně poškozuje moje mentální zdraví, které už je i tak dost malé, protože hodně hraju Solitario. A Geometry Dash, jestli chcete, to taky prosím vás napište. Geometry Dash bych mohl natáčet, ale teda nevím, jako jestli by se to úplně líbilo. Když tak fakt pište, nebo jestli by se vám třeba líbily vlogy, těžko říct, já vám do hlavy nevidím, takže prosím vás napište, ať taky vám trochu, jako co mám točit a takhle, protože jsem vážně začátečník a nějak vůbec nevím, co mám dělat. Hodně mi teďko naštvalo, že mám předtočeno těch 5 videí a zrovna dneska jsem se nudil. To jsou samozřejmě, těch 5 videí to jsou vlogy, co mám předtočeno, ale ty asi nevydám, protože jako, no nevím, to bych, každopádně já jsem si je chtěl sestříhat, ale nějak jsem se k tomu ještě nedostal, takže jsem místo toho vydal to první video z toho Solitaria, teďko točím to druhé, které doufám bude mít větší úspěch než to první. Byl bych za to hodně moc rád. Když tak, jo, mimochodem, ještě bych vám chtěl něco říct.
za 50 odběratelů natočím první vlog. Jinak budu točit furt takové webovky na počítači, nebo tady s Literiou, nebo nějakou jinou hru. Mám tady ještě nějaké hry, jestli byste chtěli. Každopádně tohle, jestli se nepletu, tak to už je naše teda dnešní největší skóre, takže no, aspoň že tak. V top 10 dneska určitě nebudeme, to je asi jasné, to vám všem došlo, doufám. Protože jako no, tak teda jestli takhle budu pokračovat. Hele, už jsem přesáhl 5 minut, no, takže tohle video už je delší než to předchozí, co jste viděli. Ale jo, taky ještě se chci omluvit, teda teď nevím, teď jsem trochu zmatek. Myslím, že v tom posledním videu jsem ani na konci nepozdravil. Já se za to fakt chci omluvit, já jsem pozdravil, jenomže bohužel jsem nějak moc rychle máčknul ten stop a ono už mi ono se mi to už neuložilo, takže tentokrát si budu dávat větší pozor, tentokrát už vás na konci pozdravím. OK. Poslední hra, jo? Pak už očekávajte konec. Doufám, že jako teď už se mi to aspoň povede trošku. Prosím, aspoň to 1000. Tak ono to taky o štěstí. Já pojedu ke středu, protože tam bývají. Tam bývá miliardy velkých hadů. A ty většinou, když... Mimochodem doufám, že jste z prvního dílu nebo od nějakého jiného youtubera pochopili, o co v téhle hře jde. Tak jestli jste to nepochopili náhodou, nebo tu hru neznáte, takže jde prostě o to, že je to něco prostě, že jste takový červík, který ho vidíte a papáte takhle různě ty kuličky. No a když do někoho narazíte, tak se rozpadnete, když někdo narazí do vás zase, tak se rozpadne prostě. To není to jako Agario, samozřejmě jestli neznáte ani Agario, tak se na to určitě podívejte na YouTube, protože to vám teďko vysvětlovat nebudu. Dobře, už nikdy nebudu moc asi vysvětlovat, protože hele, jak to dopadá. No nic lidi, bohužel rekord jsme nepřekonali. Vážně se omlouvám za tohleto pokažené video. Takhle jsem to teda rozhodně neplánoval, čekal jsem, že dáme aspoň ty 2000. No, každopádně, když si to sečtete, tak to asi bude nové nejvyšší skóre, ale jinak ne. Nevadí, já se s vámi teda už rozloučím. Takže papejte Emmental, já jsem Cheese, vy jste lidi a čau.